Čus, ředitel Žlut, já vás vítám zpátky u nějakých těch videích a protože jsme měli teď nějakou dobu pauzu, tak se pojďme podívat na revealnutý karty z nový expanze Rastakhan's Rumble. Expanze se poměrně jako blíží, měla by tady být za nějaký 3 týdny v plný palbě a zatím se nezdá, že by Blizzardi měli nějaký community revealy, ale že se to dělají zatím všechno sami. My jsme viděli v posledních 2 revealech jednu kartu od Paladina a 2 karty, které byly tak nějak napříč celým spektrem, s tím, že vždycky to bývá podpořený nějakým videem, třeba to bylo minule od Vrončiho, a nebo právě to může být nějaký příběh okolo Gurubashi arény, okolo Rikara, což je ten mladý troll, což je vlastně hlavní hrdina celý týhletý expanze. A taky jste to vlastně i vy, že jo? Protože vy tu hru hrajete. A možná, že během tohoto týdne zjistíme, jak vlastně celá ta expanze tak nějak vypadá, protože z těch pár karet máme nějaký dojem, zatím velice pozitivní, ale těžko říct, je pravda, že z Boomsday Projectu to bylo podobný a tam to dopadlo nakonec trošku jako jinak. Takže první karta, na kterou se podíváme, tak je Timeout. Timeout je za 3 money karta pro Paladina, je to spell, který jsem už revealoval předtím. Je to vlastně takovej malý iceblock, který říká, váš hrdina je imunní do začátku vašeho příštího kola. A to porovnání s iceblockem je docela na místě, protože ve hře existuje strašně málo karet s nějakým podobným efektem. Nicméně realita je taková, že iceblock je výrazně silnější. Za prvý, vy jste iceblock typicky hráli tím způsobem, že jste se zahráli třeba ve 3. kole, nebo jste si ho vytáhli třeba med scientistou, měli jste na stole a prostě jste čekali, nebo protivník prostě vám ho musel nějakým způsobem prosnout. Takže byste nepotřebovali kalkulovat s tím, že potřebujete tady 3 many a kartu na ruce, abyste to zahráli, potřebujete přemýšlet nad tím, kde vás protivník nějakým způsobem jako třeba dokáže zabít, kdy může mít letal, jestli má tady na ruce třeba Soulfire a Doomguarda, jestli je tam nějaká šance, že to třeba nezahodí v obojí a nezabije vás, a tak dále. Timeout je v tomhletom výrazně bych řekl, že zajímavější, protože právě vás nutí přemýšlet. A není to prostě akorát secret, který jenom takhle položíte na stůl a that's it. Zároveň timeout má ještě jeden zajímavý rozměr a to je to, že on váš hrdina je imunní už ve vašem kole. Takže pokud máte třeba equipnutou nějakou zbraň, třeba valanýrku, tak můžete dát timeout, zautočit valanýrkou a už v ten moment, co útočíte, tak nedostáváte damage, což je strašně příjemný a může to být strašně zajímavý i třeba kvůli nějakým kartám, který lížou karty pro oba dva jako hráče a tak dále. Kombinací to je fakt spousta, design té karty je naprosto neuvěřitelný, strašně se mi to líbí a pokud uvidíme nějaký takovýhle karty u každý klásy, tak wow. Zatím velice dobrý job Blizzardi, velice dobrý job. Další karta, co tady máme, tak je Ticket Scalper. Ticket Scalper tak je ta ženská, která byla v právě té animaci od Vrončiho. Je to ten doslova Ticket Scalper. Za 4 money 5-3 pirát, který má overkill, že slíznete 2 karty. Protože z vás tady jste ještě nepochopili, jak funguje overkill, vysvětlím. Jakmile dáte s nějakou kartou, která má overkill, víc damage to miniona, než má životů, tak se vám spustí overkill. V tomto případě slíznete 2 karty. A to je vlastně úplně všechno. Takže pokud s těma tím zabijete třeba 2-3, tak se vám spustí overkill. A právě kvůli jedné klarifikaci od Blizzardu je ta karta velice zajímavá. A to kvůli tomu, že už přesně víme, jak funguje overkill u minionů a u ostatních karet, které se spouštějí v protivníkově kole. Jednože to funguje tak, že overkill se nespustí nikdy v protivníkově kole. Bylo by to strašně broken, protože představa, že tady třeba vytradujete scalpera s 3-3 a vyslíznete 2 karty, tak to by bylo prostě zbytečně silný. Nicméně funguje to tak, že když scalperem zabijete ve vašem kole 3-3, tak si pořád líznete ty 2 karty. Takže i když ten minion umře, tak se overkill spustí v ten samý moment, co umře a vy díky tomu nestrácíte karetní výhodu. A já si právě kvůli tomu myslím, že třeba tato konkrétně karta zrovna může být velice dobrá. Právě kvůli tomu, že to budete třeba chtít hrát v nějakých nových pirátech, pokud nějaké budou existovat. A vy tady třeba zautočíte, protivník to musí podskočit, vy si líznete znova karty a jedete dál a dál. Naprosto krásný design té karty. Jak moc dobrý to bude, to se uvidí, protože pořád to zabíjí Frostbolt, pořád to umírá právě na ty malý miniony.
A je strašnou otázkou, jestli se tady začnou hrát třeba nějaký tazdinga na counterování těch skalperů, nebo prostě jenom to, že to má 3 dozadu, tak tu kartu odsuzuje tak nějak jako k zániku, protože sama o sobě je prostě jako špatná. Uvidíme sami. Tak a třetí poslední kartu, kterou jsme viděli, tak je Heavy Metal. Je to karta se super názvem. Je to za 6 many spell pro Variora, který říká: vyvolej náhodného miniona náhodného miniona s manakostem podle toho, kolik máte armoru, a maximum je 10. Je to taková alternativa Keepovi, který tohoto dělal to samý kolo, a ta karta je o 2 many levnější. A teď, když to porovnáme s tím, co aktuálně je na metě, tak tato karta je úplně nehratelná. Hraje se akorát od Warrior, pak se hraje občas quest od Warrior a pak občas někdo někdy, velice velice málo kdy, si zahraje nějakýho třeba Recruit Warriora. To jsou spíš takový jako zábavnější balíky, než aby to nějak pořádně fungovalo. A v těch Recruit Warriorech máte karty, jako je třeba Gedrior Party, který prostě jsou daleko lepší v tom, že oni vám vyvolají miniona z balíku a díky tomu vy si vyčistíte balík a zároveň si vyvoláte rozhodně lepšího miniona, což třeba může být i Sera, Grumash, Deadwing a tak dále, a to jsou prostě obviously jako lepší karty. Heavy Metal může být ale zajímavý v jedné věci, a to je to, že by tady mohlo vzniknout nějaký nový Even Warrior, a protože od Warrior už tady je. A to právě díky tomu, že už jsme viděli druhou kartu pro Warriora z této expanze, a ta první byla Soul Trace, což je ta zbraň za 6 many, která vlastně má 4 útoky s overkillem. No a teďko je samozřejmě otázka, jestli tohoto bude stačit, jestli to bude hratelný nebo nehratelný. Za mě, jak už jsem říkal, když to třeba porovnáme s Yipem, tak Yip je nesmírně lepší a Heavy Metal je takovej hodně, hodně špatný odvar, a já budu doufat, že by to třeba mohlo být dobrý, protože Even Warrior to zní strašně zajímavě a rád bych viděl konečně nějaký Rush balík, který by se dal s tímhletím hrát, a nebo právě třeba rekrutovat nějaký miniony. Dámy a pánové, to je zatím všechno, co jsme viděli z nové expanze. Jak se vám líbí nové karty? Jaký na to máte názor? Napište mi do komentářů, pojďme se těšit na novou expanzi a já se budu těšit zase příště. See ya.